Hlavní město Praha podpoří adiktologické služby, které pomáhají lidem s léčbou nejrůznějších závislostí. Praha se podporou zaměří zejména na uživatele drog. Bez pomoci druhých totiž představují riziko nejen sami sobě, ale i celému svému okolí. Do programu bylo přijato celkem 28 žádostí, a to jednoletých i víceletých. V některých případech šlo o dofinancování již běžících programů. Celkově bylo na tyto účely vyčleněno 85 milionů korun. Jsou určeny pro nevládní organizace pražské městské části či jiné právnické osoby působící právě v oblasti adiktologie. Finanční prostředky budou použity na kontaktní poradenské služby, terénní programy, ambulantní a substituční léčbu, lůžkovou péči nebo doléčovací programy. Cíleny jsou i na uživatele drog ve vazbách či věznicích. Když to opět shrnu, snahou je minimalizovat zdravotní, sociální a jiná rizika spojená s užíváním návykových látek. Ať už léčbou, změnou životního stylu a postojů, či začleněním lidí s závislostmi do společnosti. V programu město přispěje rovněž na výzkumy a studie na vyhodnocení potřebnosti, dostupnosti a efektivnosti služeb nebo poskytování informací uživatelům návykových látek a patologickým hráčům nebo jejich příbuzným. Město zároveň plánuje otevřít nová kontaktní místa pro osoby se závislostí, které budou nabízet adiktologické služby. Ondřej Švec, Televize Praha.